Vážení občané, vážení voliči, České hnutí za národní jednotu je sociálně vlastenecké hnutí a právě proto si vybralo tuto nelehkou cestu pomoci všem s nízkými příjmy. Jedná se o mladé lidi bez práce nebo s nízkou mzdou. Dále pak o starší občany. Mladým chceme zajistit práci, školy a lékaře zdarma. U starších chceme docílit vyššího důchodu, jako v Evropské unii. Léky a zdravotní péči poskytovat zdarma. Víme, že bude těžké spravit naši zemi to, co jiní po léta kazili. Všem našim občanům bychom rádi zajistili blahobyt tak, jak to mají vyspělé země Evropské unie. Podaří-li se nám to, bude záležet pouze na vás, dáte-li nám svůj hlas. Volte lepší budoucnost, volte dvojku,